Dobrý večer. Chtěl bych vás vítat u čtvrté přednášky. Si děláš teplou se studenou. Programu Pražské muzeí noci, Krtečkově muzeu. Jste na Přírodovědecké fakultě. Začali jsme dvěma přednáškami se budoucí biologie. Teď pokračujeme dvěma biologickými přednáškami. První, která se jmenovala Michala Košová, přednášela o lidské duši, lidské mysli. Nyní nás tohle přednáška David Černého, doktor David Černý pracuje v Akademii věd, ústavu státního práva, studoval v Lodi, v Římě a tady na Lékařské fakultě v Praze. Věnuje se bioetice, morální filozofii a taky nějaké analytické metafyzice. Tato přednáška bude o svobodě vůle a následcích pro společnost, pokud zjistíme, že třeba svobodu nemáme, co to znamená pro společnost. Přednáška bude ve slajdu, bude doplněna šivými animacemi pomocí fixu na tabuli. A nyní předávám Davidu slovo a tedy slovo už ne. Děkuju. Je to zaplý, mě slyšet? Jo, to je na kameru, aha, tak to je. Jasně, v pohodě. Dobře, takže já než začnu povídat o té svobodě vůle, tak bych se chtěl zeptat, kdo z vás tady je přesvědčený, že máme svobodu vůle v tom smyslu, že bychom byli, měli nějakou kontrolu nad svými rozhodnutími, nad svým jednáním. Zvedněte ruku. Kdo si myslí, že máme tuto svobodu vůle? A vy ostatní si myslíte, že svobodu vůle nemáte, že ji nemáme. A ještě jednu otázku, než začneme. Kdo z vás si myslí, že kdyby se zjistilo, že žijeme v kompletně deterministickém univerzu, ve kterém všechno je určeno předchozími stavy světa, že by to byl problém pro pojmy morální odpovědnosti, pro teorii trestání a tak dále a tak dále. Kdo z vás si myslí, že by to byl problém pro tyto, řekněme, sociální praktiky? Ostatní si myslíte, že by to problém nebyl. Tak to jste se ani nemuseli chodit. To už víte, jak to víceméně dopadne. Tak já začnu. Co se myslí tou svobodou vůle? Svobodou vůle se nejčastěji myslí jakási schopnost mít ultimátní kontrolu nad svými činy a nad svým jednáním, která je nutná pro morální odpovědnost. V té definici vidíte zároveň to úzké sepětí mezi svobodou vůle a morální odpovědností. Pak to ještě rozvedeme dál. Další taková možná populární definice svobody vůle říká, že svoboda vůle je možnost volit tehdy, když máme alternativní, skutečně reálné možnosti, které můžeme volit. Uvidíme, že to je problém pro tu svobodu vůle, pokud žijeme v deterministickém světě. A potom ještě jedna taková používaná definice svobody vůle říká, že jsme svobodní tehdy, jestli můžeme jednat ve shodě s naší osobností, s našimi názory, s našimi pohnutkami, s našimi cíly, s našimi intencemi a tak dále a tak dále. Uvidíme, že ty definice nejsou úplně komplementární a kdy některá dostane převahu na tou druhou. A co je hlavní problém v té diskuzi o svobodě vůle? Proč je ta diskuze tak naléhavá? To je ten problém determinismu. Ten determinismus opět se dá definovat různě. Já vám dám několik ilustrativních definicí determinismu. První, ta definice říká, že když se podíváme na vývoj našeho vesmíru v čase, tak když si vybereme libovolný bod v čase, v tom vývoji toho vesmíru, tak v tomhle čase ITI třeba, čili v libovolném časovém okamžiku platí, že ten vesmír má jenom jednu jedinou možnou budoucnost. To je jedna možnost, jak definovat determinismus. Kdybyste zastavili vesmír v libovolném časovém okamžiku, tak v tom časovém okamžiku platí, že ten vesmír má jenom jedinou možnou budoucnost. Za chvilku uvidíme, proč je to problém pro svobodu vůle. Další možnost, jak definovat ten determinismus, je, že stav světa v určitém okamžiku plus přírodní zákony plně určují budoucí vývoj vesmíru. To je další možnost, jak ten determinismus definovat. A třetí možnost, která je zajímavá, je, že to budeme definovat takto, že si představíme jakýsi sled jevů E1, E2 a tak dále, až třeba EN. Budeme říkat,
že tento jev je determinován, pokud není fyzikálně možné, aby nenastal. A budeme říkat, že jev E2 je determinován jevem E1 tehdy, když jestliže nastane jev E1, tak musí nastat i ten jev E2. To je v podstatě determinismus. A teď, jak to právě souvisí s tou svobodou vůle? Souvisí to tak, že my se, když se podíváme na ten řetězec jevů, tak do něj můžeme vsunout toho člověka a ptát se, jestli ten člověk je součástí toho determinovaného řetězce jevů, nebo nějakým způsobem z něho vyčnívá ven. Protože pokud by byl součástí toho řetězce, tak určitě nebude svobodný v takovém tom intuitivním slova smyslu. To znamená, že by měl možnost skutečně volit z alternativních možností. Uvedeme si jednoduchý příklad. Představme si, že nějaký člověk, třeba vy jste přemýšleli, jestli jít na pivo nebo jít na přednášku. Jo, to bylo v čase TI. Tak tady jste veselí, protože jste šli na pivo. Tady jste smutnější, protože jste přišli sem. Tak, v tomhle okamžiku, když jste přemýšleli, kam půjdete, tak jste měli pocit, že ty alternativy, jedna alternativa je, jdete do hospody, druhá alternativa je, jdete na přednášku, jsou skutečně reálné. To znamená, že v tom okamžiku rozhodování svět se mohl vyvíjet jak tímhle směrem, či ten vesmír, jako kdyby se vyvíjel společně s vámi až sem, a jako kdyby v tomhle okamžiku rozhodování tady byla reálná možnost, že se může vyvíjet tudy nebo tudy. Jo? A tadyhle ta svoboda vůle se často definuje právě pomocí principu alternativních možností. Princip alternativních možností právě říká, že jsme svobodní tehdy, jestli tyhle ty možnosti jsou skutečně reálné. A tady je ten problém. Pokud platí determinismus, tak ve chvíli, kdy vy v té bodě T1 volíte, tak jedna alternativa je jenom zdánlivě možná. Vy máte pocit, když sedíte na židli a přemýšlíte, že se můžete rozhodnout jít sem nebo jít někam jinam. Ale ta alternativa je jenom zdánlivá. Pokud platí determinismus, tak už dávno před vaším narozením, možná v okamžiku velkého třesku, bylo určeno, že jednoho dne v čase TI se vesmír společně s vámi bude vyvíjet takovým způsobem, že vy půjdete na přednášku, čili tato alternativa byla od začátku vyloučena. To je ten problém s tím determinismem. Čili, jak se k tomu postavit, k tomu determinismu, k tomu problému determinismu ve vztahu se svobodou vůle? Máme určité možnosti. A to je taková klasifikace, terminologie těch různých postojů, tohleto. Tak první možnost je, že řekneme, že skutečně svoboda vůle definovaná nějakým způsobem, třeba takto, čili pomocí principu alternativních možností, tak ta svoboda vůle není slučitelná s determinismem. A protože je neslučitelná, tak tomu budeme říkat inkompatibilismus. A druhá možnost, že řekneme, že i kdybychom žili v deterministickém vesmíru, tak přesto budeme v nějakém smyslu svobodní. V jakém smyslu, to si musíme říct později, ale přesto někteří lidé jsou optimisté a myslí si, že tady to je slučitelné neboli kompatibilní. To jsou kompatibilisté. Kompatibilisté. Tak. Kompatibilisté je velmi zvláštní třída, protože já si myslím, že je hodně proti našim intuicím představa, že to, jestli půjdete do restaurace nebo sem, je determinováno před vaším narozením a přesto jste svobodní. A dokonce právě ten problém morální odpovědnosti se často řeší ve spojitosti s tou svobodou vůle, protože i u té morální odpovědnosti se často odvoláváme na ten princip alternativních možností. Úplně jednoduše, představte si, že chcete vykrást banku a jdete vykrást banku. A teď přichází všechny ten aparát morální odpovědnosti. Někdo vás viní, říká, že jste jednali nemorálně, nesprávně, někdo se na vás rozlobí a tak dále a tak dále. Prostě se vám přičítá ta morální vina. Ale často, minimálně intuitivně cítíme, že přičítatelnost té morální viny je možná pouze tehdy, když v okamžiku, když jste se rozhodovali, jestli vykradete banku, jste měli reálnou možnost tu banku nevykrást, že jo? Ale pokud platí determinismus, tak jste reálnou možnost banku nevykrást neměli.
Tak jakým způsobem teda jsme svobodní, to je první důležitý problém pro ty kompatibilisty, a jakým způsobem jsme morálně zodpovědní za své jednání, když jsme k němu determinováni tímto způsobem. Já mám pocit, že ten problém s tou svobodou vůle a s tím determinismem vzniká trošku z toho, a to je můj pocit, který, když nad tím problémem přemýšlím, že my máme tendenci vnímat náš svět staticky jako určité jeviště. Samozřejmě věci se mění, slunce vychází, zachází, občas padá z nebe voda, stárneme, jezdí kolem nás auta, ale víceméně máme pocit, že ten svět kolem nás je jakési nehybné jeviště a my jsme ti aktivní aktéři, kteří v něm hrají ty své hry. Čili máme jakoby pocit, jako kdybychom nebyli součástí toho vývoje toho univerza. Slunce obíhá pořád dokola, to je součástí, galaxie obíhají, to jsou součástí, ale my máme pocit, jako kdybychom tam nepatřili. Jako kdyby to bylo jenom pozadí a my na tom pozadí se svobodně rozhodujeme. Proto jsou pro nás ta svoboda vůle, jak se hodně intuitivně zakořeněná, že svobodní jsme, že my do toho světa, který je tady pro nás připraven, nějakým způsobem aktivně zasahujeme a zasahujeme svobodně. Ale pokud platí ten determinismus, a i kdyby neplatil, v podstatě jsme také součástí toho světa, čili my se vyvíjíme společně s tím světem a jsme součástí jeho vývoje. Třeba si to můžeme právě představit v řadě těchto událostí nebo jevů, které jsou spojeny tím vztahem být determinován, být určen. No, takže kompatibilisté a inkompatibilisté, ty se ještě dělí do dvou skupin. Ten kompatibilismus ještě teda se definuje tak, že není možné, teda, že je možné, aby svoboda vůle koexistovala s determinismem. To znamená, že to je obecná teze. Ta platí pro libovolný svět, nejenom pro ten náš. My dokonce ani nemusíme vědět, jestli náš svět je deterministický. Jo, to platí pro libovolný svět, že to je slučitelné. Tady to říká, že to je neslučitelné, opět to platí pro libovolný svět. Čili v jakémkoliv jiném možném světě, pokud by tam byl deterministický ten svět, tak nebude slučitelný se svobodou vůle. A ti inkompatibilisté se dělí do dvou skupin. Jedni jsou pesimisté. Jsou pesimisté a myslí si, že determinismus není slučitelný se svobodou vůle a s morální odpovědností. Nicméně myslí si, že determinismus je nepravdivý a tudíž, že jsme svobodní. To jsou libertariáni. Libertarianismus. Čili libertariáni jsou inkompatibilisté, ale zároveň tvrdí, že determinismus je nepravdivý a tudíž jsme svobodní. Já se tím libertarianismem tady moc zabývat nebudu, protože není moc zajímavý. Proč není moc zajímavý? Protože pokud platí libertarianismus, tak se na naší praxi vůbec nic nemění. Jo, jsme svobodní, máme alternativní možnosti a tak dále, a tak dále. Čili není důležité to probírat. Jenom řeknu, že ten libertarianismus není příliš populární pozicí, je velkou menšinou v současné filozofii, a to z jednoduchého důvodu. Libertarianisté říkají, ano, tady jsou nějaké procesy deterministické, člověk je součástí, ale tady u toho člověka najednou takřka magickým způsobem se ten determinismus zastaví a pak se rozeběhne zase od toho člověka. Člověk determinuje věci, já zvednu tušku, posunu po stole, prostě způsobuju, že nějaké jevy determinují další jevy. Ale podle libertariánů tadyhle někde se ten vliv těch ostatních jevů zastaví u toho člověka a ti libertariáni mají obrovský problém vysvětlit, jakým způsobem teda ten člověk determinuje to své jednání. Jo? Někteří postulují takřka božskou moc, že člověk v podstatě je jakási kauza sui ve chvíli, kdy volí sám ze sebe, bez jakýchkoliv příčin. On sám jako osoba je příčina. Jo? Ty teorie toho libertarianismu jsou zhruba tři, ale všechny mají stejný problém. Jakým způsobem vysvětlit, že člověk najednou vypadl z toho kauzálního řetězce, nebo toho deterministického řetězce a najednou a přesto je schopen kauzálně determinovat svoje rozhodnutí a svoje jednání a tedy svět kolem sebe. Ale jak říkám, nás ten libertarianismus tolik zajímat nebude právě proto, že pokud platí, tak se pro nás nic nemění. A další jsou takzvaní tvrdí deterministé. Ono by se to tvrdí, v podstatě naznačuje, že pokud platí tato teze, to znamená, inkompatibilismus platí, svět je deterministický, tudíž nejsme svobodní vůbec. A to tvrdí tam má znamenat, že takový život asi nebude tak jednoduchý, protože budeme muset radikálně znovu promyslet povahu naší vlastní osoby, kým jsme, budeme muset radikálně promyslet interpersonální vztahy mezi lidmi, budeme muset znovu promyslet teorii trestání, morálku, přičítání viny a tak dále.
Takže takhle vypadá to hřiště zhruba. Samozřejmě pak jsou ještě další jemnější distinkce, jsou semikompatibilisté, jsou softdeterministé a tak dále, to už není nutný pro ten náš výklad. Teď si ukážeme hlavní argument pro ten inkompatibilismus. Snad, kolik je? Dobrý. Já ho vezmu trošku rychle, aby jsme se dostali k těm problémům. Ale on vypadá trošku složitě, ale vůbec složitý není. Jeho idea je velice jednoduchá. Představte si, že tady máme zase ten čas. V čase TI tady máme třeba Robina, který jí zmrzlinu, jo? Nebo si hraje s tím. Tadyhle, v tomhle časovém okamžiku T je, třeba se Robin narodil, je tady malý Robin. A tadyhle v tomhle čase, v těchto těch předchozích okamžicích Robin neexistoval. Označme si výrok Robin jí zmrzlinu jako P0. Ta označuje nějaký věcný stav, to znamená Robin zrovna něco dělá, jí zmrzlinu. Tak a teď ten argument má formální podobu, ale já to vysvětlím, opravdu není tak těžký, jak to může vypadat. Potřebujeme k němu dvě pravidla. První pravidlo vypadá takto. V podstatě říká, že pokud mám nutně pravdivý výrok, to je tenhle ten čtverec, představte si třeba trojúhelník má tři strany a tak dále, a tenhle ten operátor znamená, není v lidské moci s tím něco udělat. Změnit pravdivostní hodnotu toho výroku. A ani nebylo. Jo? A vzhledem k tomu, že výroky jsou pravdivé tehdy, když označují něco ve světě, tak jak změníme pravdivostní hodnotu výroku, nebo bychom mohli změnit? Tím, že změníme ten svět. Jo? Čili my, když mluvíme o pravdivostních hodnotách, tak tím odvozeně mluvíme o světě. Druhé, tohle tomu pravidlu se říká alfa. Pak je tady pravidlo beta, který vypadá takto. V podstatě říká, že když mám nějakou implikaci, která má ten operátor, nemůže člověk s tím nic udělat, tak já můžu to převíst tímhle tím způsobem. Ukážu, jak to funguje. Tak teď si představme první krok toho argumentu. Dáme to. Dáme to jako P0, ne P, a L, implikuje P0. Tohle to je v podstatě definice determinismu. Jo, protože tenhle výrok říká, tohle to je popis stavu světa v nějakém libovolném časovém okamžiku. Třeba se rozhodneme tady v tom čase TA zmrazit svět a kompletně ho popsat. Třeba nekonečným množstvím propozic. Tohle to jsou přírodní zákony. A už jsme si řekli, že determinismus vlastně znamená, že spojením stavu světa a přírodních zákonů dostaneme libovolný stav ve světě. Prostě přírodní zákony a stav světa určuje veškerý další budoucí vývoj. Jo? Tak a teď, jak s tím budeme pracovat? Teď si to jenom trošku rozepíšeme, to zase nebudu moc zdůvodňovat. To je prostě čistá logika, tak mi věřte, že tohle můžeme udělat. Jo? A teď přijde ta zajímavá věc. Budu aplikovat to pravidlo alfa, takže dostanu tohle. To je zase, všimněte si, úplně jednoduchý si hraní ze symboly. A teďkon. Máme to P, že jo? A to je někde tady, kdy Robin neexistoval a kde třeba neexistovali vůbec žádní lidé. Tady v tomhle tom okamžiku. Třeba to může být chvilku po velkém třesku. Tak samozřejmě platí, že v tom světě nikdo s tím světem nemohl nic udělat, protože tady nikdo ani nebyl, že jo? A konec konců minulost můžeme změnit. Čili my můžeme klidně napsat tohle jako premisu. Nikdo nemůže nic udělat z minulosti. Můžeme to číst třeba takto. Tohle to můžeme odvodit z toho. NL implikuje P0. Můžeme napsat NL, protože opět s přírodními zákony nemůžeme nic udělat. A dostaneme závěr NP0. Já jsem vám ten argument ukázal v celku, protože je velice vtipný. On vám ukáže, jak ten operátor, nikdo nemůže nic udělat, postupně přeneseme na libovolný výrok, který se týká třeba Robina. A to je ten argument pro inkompatibilismus, protože říká, že vlastně není v lidské moci jakýmkoliv způsobem ovlivnit, co se děje.
pravdivost toho výroku, čili svoboda vůle je inkompatibilní, neslučitelná s determinismem. Tohle to je hlavní argument, nebo jeden z nejdůležitějších pro ten, inkompatibilismus. Čili protože svoboda vůle není slučitelná s determinismem. Tak. To je jenom taková ukázka, teď půjdeme k tomu zajímavějšímu. Teď se podíváme, co na to řeknou kompatibilisté. Kompatibilismus je velice zvláštní pozice, protože jde hodně proti našim intuicím. Kompatibilismus tvrdí, že determinismus může platit a přesto jsme svobodní. Čili představme si, že náš svět je deterministický, všechny tyhle ty řetězce tam platí a přesto budeme říkat, že jsme svobodní. Z čeho tato kompatibilistická pozice vznikla? První, z čeho vznikla, že ti kompatibilisté říkali, že samotný pojem svobody vůle je nesmyslný. Že nevědí, co ta vůle znamená, že nevědí, proč by si jí mohlo přisuzovat vlastnost být svobodná. Jo? Že jediné, o čem může, má cenu mluvit, že je svobodné lidské jednání. Čili první je, co oni kritizují, že ten pojem svobody vůle sám o sobě je nějaký zvláštní. Dále říkají kompatibilisté, že když tvrdíme, že nemůžeme svobodní, tak zaměňujeme různé typy kauzality, které bychom zaměňovat neměli. Zase si představme ten kauzální řetězec, nebo deterministický řetězec, ne kauzální. Tady máme toho člověka, ten taky něco učuje. Teď si představme, že ten člověk se rozhodne jít do kina. Dobře, jde do kina, je tady nějaký ten determinismus, ale představte si jinou možnost, že ten člověk trpí třeba nějakou kompulzivní chorobou, každých 30 minut si musí mít ruce. Jo? To znamená, je tady nějaká další determinanta jeho jednání, která ho nutí každých 30 minut si tu mít ruce. A kompatibilisté říkají, že tady v tomto případě jsme nesvobodní. Tady působí špatný typ kauzy. Ta, která nutí toho člověka mít si každých 30 minut do ruce. Ale tahle ta kauzalita, tenhle ten determinismus těch jevů a tak dále, jehož je člověk součástí, podle nich nebrání tomu, abychom byli svobodní. A teď přijde ten největší vtip, který ten kompatibilisté používají. A to je, že oni se nějak musí vyrovnat s tou možností, že člověk by mohl jednat jinak, než jednal. Čili my jsme si to představovali, že tadyhle v tom okamžiku té jí, my se rozhodujeme, jestli takhle nebo takhle. Podle toho determinismu jedna varianta není reálná, ale přesto podmínkou té svobody vůle říkáme, dejme tomu, zase tady máme Robina a Robin si dává zmrzlinu a Bok si dá třeba limonádu. Jak kompatibilisté definují tu možnost, že by si mohl dát limonádu místo zmrzliny? Oni říkají, že to mohl by si dát něco jiného, je v podstatě jakési složené souvětí, které říká ve skutečnosti, že pokud by se Robin rozhodl, že si dá limonádu, tak by si dal limonádu. On si dává teď zmrzlinu, ale pokud by se rozhodl, co to znamená? Zase si představte takovou situaci, jste se zamknutý v pokoji a jsou tam dvoje dveře. To je, jak ti kompatibilisté chápou tu svobodu. Tyhle ty dveře A jsou odemčené, dveře B jsou zamknuté. Ale vy nevíte, že dveře B jsou zamknuté. A teď jste tady a přemýšlíte, jestli vyjdete dveřmi A nebo dveřmi B. A rozhodnete se, že vyjdete dveřmi A, otevřete a jdete ven. Ale kdybyste se rozhodli vyjít dveřmi B, tak ty dveře jsou zamknuté, takže se tam nedostanete. Čili nemáte svobodu, je tady nějaké omezení vaší svobody pohybu a to jsou ty dveře. Jiný příklad. Jste svobodní chytit autobus, ale pokud vás někdo přiváže k židli, tak tu svobodu nemáte. Čili ti kompatibilisté jako kdyby řekli, máme tady jakousi vnitřní svobodu, to je ta, dejme tomu ta svoboda vůle, tak jak se tradičně definuje, to je ta ultimátní kontrola nad svým jednáním a nad svými rozhodnutím. A pak máme tady ještě další typy svobody a nesvobody. Například člověk je svázaný. Člověk trpí kompulzivním jednáním, člověk je donucen pistolí k tomu, aby jednal určitým způsobem a tak dále, a tak dále. Oni říkají, že by tohle ten vnitřek je nekonzistentní, nemá žádný smysl, ale ten vnějšek smysl dává. Že my teda musíme rozlišovat mezi tím, kdy člověk je nějak omezený v tom, aby se volně pohyboval a vykonal to, co chce. To znamená, jestliže se rozhodne Robin, že si dá limonádu, tak pokud tu limonádu nemá, tak si dát nemůže. Nebo pokud mu budu držet ruku, tak si dát nemůže. Ale pokud by se rozhodl, že si dá limonádu a tu limonádu měl a nikdo ho nedržel, tak si tu limonádu dá. A to podle těch kompatibilistů není v rozporu s tím determinismem. No proč? No protože ve chvíli, kdy Robin si dává zmrzlinu, tak je k tomu determinován, ale kdyby se rozhodl, že si dá
limonádu, tak tady bude trošku jiný deterministický řetězec a nic mu nebude bránit v tom, aby si tu limonádu dal, nic ho v tom nebude svazovat. Žádná prostě psychický problém a tak dále. Čili vidíte, že ten to je takzvaný klasický kompatibilismus, který platil zhruba do poloviny 60. let minulého století a který si představoval tu svobodu do značné míry jako svobodu negativní. Svobodní jsme tehdy, pokud nám nic nebrání, abychom jednali určitým způsobem. Jo, jak říkám, určité typy špatné kauzality. Když na mě někdo míří pistolí, tak to je špatná kauzalita, špatná determinanta. Já prostě musím jednat určitým způsobem. Když mi někdo sváže, když mám nějakou psychickou nemoc a tak dále. Ale když tohle nemám a rozhodnu se, že chci jednat, tak jednat můžu, protože tady nejsou vnější překážky. Vidíte, že to je hodně oslabený smysl té svobody vůle, ale ti klasičtí kompatibilisté opakují říkali, že samotný pojem svobody vůle nedává smysl. Co to je ta vůle? Co to je ta vůle? Je to jakási tajemná schopnost, kterou člověk má, stvořil tu schopnost Bůh, je imateriální nebo je materiální, nebo co to je a tak dále. Jo? Takže oni říkali, že ten pojem stejně žádný smysl nedává a jediný, s čím se musíme spokojit, je ty různé další typy svobody a nesvobody, které jsou na okraji. No, tato teorie má vážné nedostatky. Jedním z nich je, že tato analýza mohl učinit jinak, se ukazuje jako, že je neplatná, ale to by bylo zase zbytečně, bych zacházel dál, tak já půjdu do detailů a nestihl bych ty zajímavější věci. Moderní kompatibilismus vypadá trošku jinak. Jo? Já vám ukážu, jak. V podstatě moderní kompatibilismus se vzdává představy, že k té svobodě, že tu svobodu vůli bychom měli definovat takto, pomocí nějakých alternativních možností. Jim stačí, že tady je nějaký řetězec, tady je člověk a jeho jednání je v určitém správném vztahu k jeho niternému životu, k jeho intencím, přáním, cílům, plánům a tak dále. To je moderní kompatibilismus. Má několik, nebo má hodně verzí, v podstatě se dá říct, co autor to verze. Já vám ukážu jenom jednu jednoduchou teorii Garyho Frankfurta, která vypadá zhruba takhle. On říká, že my lidé máme tužby prvního řádu. Tužby prvního řádu se týkají jednání. Když si Robin chce dát zmrzlinu, tak tužba dát si zmrzlinu je tužba prvního řádu, protože se týká jeho jednání, jít si pro zmrzlinu třeba. Tužba prvního řádu, která je efektivní, to já teď můžu sedět a můžu mít chuť na zmrzlinu, chuť na čokoládu a chuť třeba na whisky. Ale když si dám whisky, tak jenom jedna ta tužba se stala efektivní v tom, že já jednám určitým způsobem. Takovýmto způsobem efektivní tužba prvního řádu se nazývá vůle. Jo? Tady máme ten pojem vůle definovaný. Jo? Moderní kompatibilisté s tím pojmem problém nemají, jako měli ty starší. Čili máme vůle a vůle se stavuje k jednání, efektivní k jednání. No ale pak máme ještě tužby druhého řádu a tady už je to zajímavější. Tužby druhého řádu mají jako objekty tužby prvního řádu. Například já můžu mít chuť na whisky a zároveň můžu mít chuť, abych chuť na whisky neměl. Jo? Čili ty tužby druhého řádu se vztahují k těm tužbám prvního řádu. Dál to nebudu komplikovat terminologicky. Co je pro toho Frankfurta důležitý, že mezi těma dvěma komponentama, mimochodem ty tužby druhého řádu, jsou tím, co nás skutečně definuje jako lidské osoby. Jo? Ty jsou ty důležitý. Jo? Je, aby nějakým způsobem byly v souladu. Představme si příklad člověka, který si chce píchnout drogu. To je příklad, který on používá. Jeho tužba prvního řádu, čili ta vůle, protože on si píchne, je dát si drogu, ale on je s tím jednáním identifikovaný. To znamená, on chce, aby chtěl tu drogu. Čili on je s tím identifikovaný, identifikuje se s tou svojí tužbou po droze pomocí této tužby druhého řádu. A teď on říká, Frankfurt, že ten člověk jedná svobodně, protože když mluvíme o jednání, tak myslíme, že mu nikdo tu injekci do ruky nevrazil násilím, nebo že do toho nikdo nenutí. Jedná svobodně. Jedná ze své vůle, protože jeho vůle je efektivní řízení toho jednání. A zároveň ta vůle je tady v podstatě svobodná, protože se identifikuje s tou tužbou druhého řádu. Nicméně on by pak řekl, že ta vůle samotná svobodná není.
Jo, protože ta vůle, ta chuť na tu drogu je tak silná, ta tužba prvního řádu, že on žádnou jinou tužbu nemá, než dá si tu drogu. Ale tato, ta tužba druhého řádu je jaksi v souladu s tou jeho vůlí a proto on říká, že ten člověk jedná je morálně zodpovědný za své jednání a jedná v podstatě svobodně. Jo. Čili vidíte, že ty moderní kompatibilistické teorie jenom předpokládají, že člověk je určitým způsobem ty jednotlivé složky jeho niterného života, plány, tužby, preference, cíle, nebo někteří používají intence a tak dále, jsou nějakým způsobem v souladu. A když nejsou, tak ten člověk je nesvobodný. Takže to je moderní kompatibilismus. Jak říkám, je to podle mě nejméně srozumitelná teorie, protože jde velmi proti našim intuicím, co to vlastně je svoboda. Libertarianismus je v souladu s intuicima. Svobodní jsme, když můžeme jednat i nejednat. Nebo jednat tak, nebo jednat onak. Tvrdý determinismus mi přijde taky docela srozumitelný, protože říká, žádnou svobodu vůle nemáme, jsme determinováni úplně ke všemu, smyslíme se s tím a zamysleme se nad tím, jak musíme rekonstruovat určité důležité pojmy. Ale ten kompatibilismus mně osobně přijde velmi neintuitivní, protože se snaží zachovat to, že jsme všichni determinování a zároveň přichází s určitým pojmem svobody, který je velmi vzdálen našim intuici. A ono se to dá aplikovat i na ten pojem morální odpovědnosti. A teď to je, k tomu teď se dostáváme, to je taky takový zajímavý případ. Já už trošku zrychlu, protože musím za chvíli končit. Tak tradičně teda, a opět bych asi řekl, že to bude většinově v souladu s našimi intuicemi, si myslíme, že aby byl člověk morálně odpovědný, tak musí mít alternativní možnosti, které musí být reálné. Říkal jsem ten příklad z vykradení banky. Jo, když někdo se rozhoduje, jestli vykradne banku, tady je ta banka, a nebo ji nevykradne a rozhodne se ji vykrást, tak všechny ty věci, které jsou spojeny s morální odpovědností, dáváme mu vinu, zlobíme se na něj a tak dále a tak dále, jakýmsi způsobem předpokládají tu alternativní možnost, že dejme tomu Robin, když už jsem si ho vybral, že v tomhle okamžiku, kdy se rozhodoval, se také mohl rozhodnout jinak, ale podle determinismu ta alternativa není reálná. Čili jakým způsobem by se dala zachránit idea morální odpovědnosti? Jedna z možností, jsou těch možností víc, ale jedna taková velice zajímavá možnost je tato. Představme si zase Robina, který je tady. Jde směrem k bance a v tomhletom bodě se Robin zase bude rozhodovat, jestli vykrást banku nebo ne. A nějaký neurovědec, my si můžeme v těch myšlenkových experimentech představovat věci, které nejsou technologicky ještě možné, ale my tady modelujeme určité pojmy, čili můžeme si klidně představit, že nějaký neurovědec, aniž by si to Robin byl jakkoliv vědom, ovlivňuje jeho mozek, sleduje jeho mozek. Čili tady je ten neurovědec. A teďkon ten neurovědec chce, aby Robin vykradl banku. To znamená, on bude sledovat jeho mozek, a pokud Robin se rozhodne vykrást banku a půjde vykrást banku, tak ten neurovědec nezasáhne, neudělá vůbec nic. Ale pokud by se Robin v tomto okamžiku rozhodl, že tu banku nevykrade, tak neurovědec zmáčne tlačítko a ovlivní Robina. Aniž by o tom Robin zase věděl takým způsobem, že Robin své rozhodnutí změní a banku vykrade. Jo? Takže takhle vypadá ten náš scénář. Tak a teď si představte, že Robin teda jde, dochází k okamžiku, kdy se rozhodne a rozhodne se banku vykrást, jde a banku vykrade. Čili ten neurovědec neudělá vůbec nic. A teď se vás zeptám. A tady uvidíte, že ty naše intuice se začnou mezi sebou tlouct, že jo? Měl možnost banku nevykrást, to je moje první otázka. A druhá otázka je, byl morálně zodpovědný? Byla ta možnost nevykrást banku reálná, když tam Robin šel? Nebyla, že jo? Protože ve chvíli, kdyby se Robin rozhodl, že banku nevykrade, tak ten neurovědec zmáčne tlačítko ovlivní ho a Robin ji vykrade. Čili Robin nemá alternativní možnosti, on tu banku prostě vykrade. Jenže on ji vykrad, takže ten neurovědec vůbec nic neudělal. Jeho mozek vůbec neovlivnil.
jakým způsobem bychom tedy mohli říct, že není morálně zodpovědný, když ten neurovědec ho žádným způsobem neovlivnil? K čemu si myslíte, že ten autor toho scénáře nás chce dovést? K čemu nás chce dovést tímhletím příkladem? Chce nás dovést právě k tomu, že pro tu morální odpovědnost ten princip alternativních možností není podstatný, není nutný. Protože Robin je neměl, ty možnosti jsou, tato možnost prostě není reálná. Přesto neurovědec nezasáhl a tudíž, říká ten autor toho scénáře, jednal v podstatě svobodně a tudíž ten princip alternativních možností není nezbytný pro morální odpovědnost. On pak ještě z toho můžeme se poučit i další věci, například, že je rozdíl mezi faktory, které determinují jednání a faktory, které způsobí, že jednání je nevyhnutelné. Jo? Všimněte si, a ty většinou bývají společně, všimněte si, že faktory, které determinují Robinovo jednání, jsou dejme tomu nějakého mentální stavu, jeho přesvědčení a tak dále, intence, cíle a podobně, ty způsobují, že se rozhodl tímhletím způsobem a tady pak máme další determinanty. Nicméně faktory, které způsobí, že jeho jednání je nevyhnutelné, je právě ten neurovědec, který ale nezasáhl v tomto případě. Jo? Nicméně, kdyby zasáhl, tak to jednání by prostě proběhlo. Čili musíme rozlišovat mezi těmito dvěma, řekněme, faktory, které ovlivňují lidské jednání. Ty, které ho determinují v tom jeho aktuálním provedení a ty, které způsobí, že to jednání je nevyhnutelné. Tak, já se vás zeptám, myslíte si, že ten argument je přesvědčivý? Tenhle má teda nás zbavit té intuice. Jo, všimněte si, že vždycky se odvoláváme na nějaké naše intuice. Jednou z našich intuicí je, že alternativní možnosti jsou důležité, ale tadyhle ty alternativní možnosti reálně nejsou. Ale další asi důležitou intuicí, kterou máme, je, že když ten neurovědec nezasáhl do toho Robinova mozku, tak ten Robin musí být za to svoje jednání morálně zodpovědný, i když ty alternativní možnosti tam nejsou. Koho ten argument přesvědčil? Nikoho. Jako mnohé autory přesvědčil. Samozřejmě pak se dají hledat různé námitky. Jedna taková námitka, která se často používala, je ta, mluví se o ní, když není úplně přesvědčivá, ale je ta, že vlastně ten neurovědec musí zjistit, že Robin se chce rozhodnout jinak, že jo? Aby mohl detekovat, že on se chce rozhodnout jinak. To znamená, ve chvíli, kdy Robin začne myslet na to, že by šel jinudy, tak v podstatě to je ta alternativní možnost, kterou hledáme. Robin se v tomto okamžiku rozhoduje, že udělá něco jiného. A to je to, co ten neurovědec detekuje. Takže někdo řekne, že to je ta alternativní možnost, kterou hledáme a víc nepotřebujeme. A jiní zase řeknou, že ta možnost není dostatečně robustní, aby zakládal možnost té morální odpovědnosti. Ale hlavně tenhle ten argument, všimněte si, je zkonstruovaný schválně tak, aby hrál na naše intuice. Ale kdybychom si připomněli od začátku, že i když ten neurovědec vůbec nezasáhne, tak platí determinismus, to znamená, tadyhle máme ty jednotlivé jevy nebo události, které Robina determinují, tak by to pro nás už tak intuitivně zajímavé nebylo. Jo? Protože pořád nezapomíná na to, že ten Robin, i když ten neurovědec ho neovlivní, tak je determinován k tomu, že tu banku vykrade. Čili ten argument v tomto smyslu není přesvědčivý příliš. No ale máme tady další, takže tohle nechám kompatibilismus, ten má své další problémy a tak dále. Ten zatím nechám být. A podívejme se na indeterminismus. Jo? Na indeterminismus. Tak na 5 minut a pak se dostaneme k té temné tezi toho, že nejsme vůbec svobodní. Někdo říká, že nás zachrání indeterminismus. To znamená, že tady najednou je nějaký proces, někdo ho situuje do mozku, že v tom mozku často se odvolává na kvantovou mechaniku nebo alespoň na některé její výklady, podle kterého na nějakých mikroúrovních probíhají indeterministické procesy, které možná se můžou odrazit v rozhodovacích procesech a tak dále. Ale na to skeptici odpoví velice prostě. Pokud Robinovo rozhodnutí vykrást banku závisí na nějakých indeterministických procesech v jeho mozku, tak vlastně to není jeho rozhodnutí. Je to otázka pouhé náhody. Čili indeterminismus není něco, co je na straně obhájců svobody vůle, protože místo, aby posílil, tak i v podstatě zeslabuje.
Jo? Ten indeterminismus se v podstatě jedná náhodě. Robinovi proběhne nějaký proces mozku, který se na makroskopické úrovni projeví tím, že získá přesvědčení, že chce vykrást banku, jde vykrást banku, ale on není autorem toho přesvědčení. To se prostě v jeho mozku tak jako náhodou zrodilo. Čili indeterminismus není úplně jasný, jakým způsobem by měl být na straně obhájců svobody vůle. No a pak tady máme skeptiky, kteří říkají, že svoboda vůle není možná, ať jsme deterministé nebo indeterministé, a používají tento argument. Představme si to asi tak, ten argument má docela jednoduchou podobu. To, jak jednáme, a to, co, po čem toužíme, to, co chceme a tak dále, je určitým způsobem dáno tím, jakým typem osobnosti jsme. Jakým typem osobnosti jsme. Čili my jsme teď v čase někde tady, a to jednání nějakým způsobem vychází z nás. Čili záleží, dejme tomu, aby jsme to zkrátili, na našem charakteru. Ale jak vzniká náš charakter? No nejčastěji tím, že jednáme určitým způsobem. Mohli bychom to nazvat charakter formující akty. Když někdo bude často chodit krás, tak se z něj získá charakter zloděje a tak dále, a tak dále. Čili charakter Robina v čase té N je dán nějakými charakter formujícími akty Robina v čase té N minus 1. No ale zase charakter Robina v čase té N minus 1 je dán charakter formujícími akty Robina v čase té N minus 2. A takhle buď to půjdeme do nekonečna a pak zjistíme, že to vůbec nic nevysvětluje, nebo to musíme někde zaseknout. To znamená, musíme se dostat do nějaké chvíle, kdy Robinův charakter je určován zvnějšku, třeba výchovou rodičima a tak dále, a tak dále. Jo. Čili tohle je argument, který nezávisí na platnosti nebo neplatnosti determinismu, indeterminismu. V podstatě říká, že nikdo nemůže být takzvaná causa sui, příčinou svého charakteru. Protože charakter je dán charakter formujícím akty a tak dále a tak dále. Nemůže mít do nekonečna, protože to by byl regres, který by nevysvětloval. Čili musíme se někde zaseknout v situaci, kdy ten charakter je formován jinými vlivy než námi samotnými. Tudíž svobodní nejsme. Čili tady to je argument ve prospěch jakéhosi skepticismu, že svoboda vůle je nemožná nezávisle na tom, jestli svět je deterministický nebo indeterministický. Tak a teď se dostáváme, máme pár minut na závěr, k té poslední tezi, a to je ten tvrdý determinismus. Čili k představě, že nejsme svobodní, ani kompatibilisticky, ani jinak. A tady nás bude zajímat právě to, co se stane třeba s tou teorií trestání nebo s tou morální odpovědností a tak dále. A vůbec s náma jako takovýma. Budeme muset radikálně znovu promýšlet sami sebe, čím jsme, čím se můžeme stát, nebo nemusíme. Tak začneme tím, co bude asi nejjednodušší, to je ta teorie trestání. Jo? Myslíte si, že se nějak radikálně bude muset změnit praxe, podle které, jak praxe, tak ospravedlnění té praxe. Čili máme, trestáme lidi za to, že něco provedou. A ten systém trestání musí být nějaké odůvodnění, aby jsme byli jaksi přesvědčeni, že děláme správně, když trestáme. Že jo? Čili změní se jak ta praxe, tak ta odůvodnění toho trestání, podle vás. Co třeba trest smrti? Bude možný trest smrti podle deterministů nebo podle tvrdých deterministů? Kompatibilisté jsou na tom rozdělení. Existují autoři, kteří jsou kompatibilisté a zastávají trest smrti. Jo, třeba Matthew Kramer z Cambridge je kompatibilista a zároveň je asi nejsilnějším zastáncem trestu smrti. On dokonce říká, že trest smrti není morálně možný, ale že morálně nutný. Je to naše povinnost usmrcovat vrahy, kteří spáchali hodně ošklivé činy. Jo, a on je kompatibilista. Ale co takový tvrdý determinista? Takže ta teorie trestání, která předpokládá, že jsme morálně zodpovědní, to se říká retributivní teorie. A pro ně je typické, tady máme zločince, který už něco spáchal a stojí před soudem, že ona hledí zpět. A k čemu hledí? Na co se dívá? Na to, čemu říkáme zásluha.
Prostě řekneme, například vrah si zasloužil ten trest, protože spáchal něco špatného. Či retributivní teorie je založená na pojmu zásluhy. Té se musíme vzdát, protože pokud platí determinismus, tak zásluh v tomto smyslu nemáme nikdo. Byli jsme k tomu prostě determinováni. Ale můžeme vymyslet jiný systém jako ospravedlení trestání, a to je takzvaná deterenční teorie, například deterenční teorie. A ta deterenční teorie vypadá takhle. Tady máme Robina, který něco spáchal, ale ta nehledí dozadu na zásluhu, protože ta není, ale hledí dopředu. A na co hledí? Hledí na to, jestli to přinese nějaký určitým způsobem definovaný užitek. Tím užitkem zřejmě bude odstrašení, čili deterence dalších možných pachatelů. A všimněte si, že deterence je čistě deterministický proces. Jo? Čili to by byla jedna možnost udělat tuhle deterenční teorii. Není to ale úplně ideální řešení z mnoha důvodů. Jedním z těch důvodů je, že nás v podstatě ani tak nezajímá, že ten člověk něco spáchal. My ho použijeme k tomu, abychom nějakým způsobem ovlivnili jiné lidi. Jo? To je jedna věc. Druhá věc je, že jsou alespoň teoreticky přípustné situace, kdy použijeme a budeme trestat někoho, kdo je nevinný. Můžou být takové situace, jo, kdy opravdu odstrašíme lidi od dalšího jednání tím, že potrestáme nevinného člověka. To je další věc, která se jako často zmiňuje a která je odstrašující. No ale je tady poslední věc, a to je to, že tahle teorie je v podstatě do značné míry empirická. Jo. Ta teorie je platná nebo skutečně ospravedlňuje systém trestání tehdy, jestli to trestání skutečně má ten empirický účinek. A ze studií, které máme, například o trestu smrti, je, že nevíme. Máme studie, které dokazují, že trest smrti má odstrašující účinek, máme studie, které ukazují, že trest smrti nemá odrazující účinek. Ale pokud by neměl odrazující účinek, tak ten systém není ospravedlněný v té své finalitě, v tom užitku pro tu společnost. Jsou další možnosti, jak se s tím vypořádat. Já zmíním jenom jednu, protože už budu opravdu muset končit. A to je úplně jednoduše, jeden autor používá takovouto analogii. Představte si, že někdo onemocní nakažlivou chorobou, jo, a musí být umístěn do karantény, protože prostě by byl nebezpečím pro společnost. Ten člověk samozřejmě nemůže za to, že je nemocný, nemůže za to, že je rizikem pro společnost, přesto ale je rozumné a správné toho člověka umístit někam do izolace. A oni říkají, že analogicky bychom měli chápat trestání. Jo. To znamená, pokud je ten člověk nebezpečný pro společnost, tak ho prostě někam uklidíme, aby pro tu společnost nebezpečí nebyl. Samozřejmě to, co budou deterministé hodně zdůrazňovat, jsou různé nápravné systémy a nápravné programy těch zločinců. Jo. Oni za to nemůžou v tom pravém slova smyslu, čili nemá smysl je třeba popravovat, nemá smysl jim dávat těžké práce, nemá smysl jim dávat izolace a takový. Měli bychom se snažit na ně působit tak, aby se ty lidé změnili. Čili kromě toho té deterence, je tam nějaká rehabilitace a tak dále těch zločinců, aby se prostě stali lepšími lidmi, protože kauzálně na ně působit můžeme. No, co třeba morálka? Co třeba morálka? Byla by morálka možná v deterministickém světě? Často slyšíme, že ne, ale není to argumentačně moc podložené. Zase máme odpovědět na to obecně dost těžké, ale jako příklad si vezmeme teorii, o které jsme slyšeli už tady. Teorie, která říká, že jednání, Robin tady se rozhoduje, má tady prostě variantu alfa 1 až alfa n, co jsou jednotlivé možné, jednotlivá jednání, která může vykonat v určitém okamžiku. On je determinován k tomu poslednímu třeba. A my máme etickou teorii, která říká, že jednání správné tehdy, jak si maximalizuje nějaký užitek. Jo, co to je ten užitek, se dá různě definovat, to není podstatný. Maximalizuje užitek. Jo. Dejme tomu, že Robin má 10 jablek a nemá hlad. A má před sebou 3 lidi a všichni mají hlad. Tak může jablka sníst nebo si je vzít domů. Může každému dát jedno jablko, ale oni si ho sní a pořád budou mít hlad. Může každému dát 2 jablka, zbytek si nechat, oni je sní a nejí a budou všichni spokojeni. To je maximalizace užitku, když dá každému 2 jablka. A to je podle téhle etiky správné jednání. A to jednání je správné bez ohledu na to, jestli je k němu Robin determinovaný nebo není. Jo? Čili morálka taky úplně nepadne.
No a co takové vztahy jako emoce, láska a podobně, co my samotní, když třeba chceme být hrdí na sebe, že jsme něco dokázali, chceme být chváleni, obdivováni, uznáváni ostatními, chceme být milováni svobodně a tak dále, tak na to ti deterministé odpovídají, že v podstatě, co se změní? Je láska matky k jejímu dítěti dobrovolná nebo není? No, zřejmě asi není úplně dobrovolná. Kazí to nějak hodnotu té lásky matky k tomu dítěti? Jo? Nebo samozřejmě to, že jsme dosáhli nějakého úspěchu, je determinováno, nicméně ten úspěch jsme udělali, tak proč bychom na to nebyli hrdí? Jo? Nemůžu zacházet dál, jestli to jsou nějakým způsobem věrohodná tvrzení nebo nejsou, jestli jsou udržitelná nebo nejsou. Pak existují ještě další možnosti založené na teorii reaktivních postojů Strofsona, ale na to, tomu se nedostanu už jako vůbec. Takže bych to tímhle ukončil. Něco jsem chtěl říct, ale zapomněl jsem co, no. Dobře, takže já bych to zhruba ukončil takhle. Dneska asi, jo, ano, co jsem chtěl říct. Existují pak ještě nějaký zvláštní postoje, který má třeba Saus Milansky, který napsal knížku Svoboda, vůle a iluze. A Milansky tvrdí, že pro tu společnost je lepší, determinismus je pravdivý, ale kompatibilisté mají také mnohem pravdu. V čem mají kompatibilisté pravdu? Že i když jsme plně determinovaní, tak jsou tady další nesvobody, které nás omezují. I když jsme plně determinovaní, když já budu mít kompulzivní potřebu si mít ruce každých 30 minut, tak jsem méně svobodný, než vy, který ji nemáte. Či on říká, deterministé mají pravdu, kompatibilisté do jisté míry taky, tak je lepší, aby ti lidé měli iluzi, že jsme svobodní, protože to pro tu společnost to bude lepší. Například proto, říká Smilansky, že kdybychom skutečně internalizovali tu představu, že jsme ke všemu úplně determinovaní, tak bychom za chvilku ztratili i tu víru v ty kompatibilistické ideje, které jsou rozumné. Například v tom, že je rozdíl mezi člověkem, který nemá kompulzivní potřebu si mít ruce a který má. Jo? To je jeho teze. Jo? Takzvaný iluzionismus tomu říká. No. Takže tím já bych to ukončil. Myslím si, že i kdyby platilo a ten determinismus se mi zdá asi jako taková nejplauzibilnější pozice, tak by to pro ty naše životy nemusela být až taková katastrofa a určitě bychom nemuseli až tak radikálním způsobem znovu promýšlet takové věci, jako je trestání a přičítání morální odpovědnosti a tak dále. Tak děkuju za pozornost. Jestli jsou ještě dotazy, máme 3 minuty čas. Prosím. Je. Proč by nebyla? Tak třeba minimálně libertariáni brát vážně budou, protože tam je ten pojem té zásluhy a libertariáni věří, že tu zásluhu za to jednání máme. Jo, je jich sice menšina, ale jako někdo to brát vážně bude. Jo, určitě to není teorie, která by byla úplně v pozadí. Jo. Jo, samozřejmě, když teoretizujeme o určitých teoriích, tak je vykládáme samostatně, ale jsou i teoretici, kteří říkají, že to ospravedlnění toho systému trestání je nějakým způsobem mixovaný. Například, že to nejvrchnější ospravedlnění může být utilitaristický, ale když jsme uvnitř toho systému, tak bychom měli spíš jednat retributivně. Jo? Čili tam může být různě promíchaný, ale to už bychom se dostávali od svobody vůle k teorii trestání a to není určitě jako tématem dnešní přednášky. Nemáme důvodu dál pokračovat, je 10